Jeden z najlepších českých automobilových pretekárov Tomáš Vojtech dnes zomrel počas rally v Pelhřimove. Priamo za volantom dostal pravdepodobne infarkt. Len vďaka ducha prítomnosti spolujazca sa nezranil žiadny divák. Súťaž bola okamžite prerušená. Celý den se mu v závodech dařilo až do čtvrté rychlostní zkoušky. Pak náhle vyjel z trati a všichni si mysleli, že jde o běžnou nehodu. V kabině Tomáše Vojtěcha se ale odehrávalo drama. Při řízení svého závodního speciálu ztratil vědomí, vůz neřízeně lehce havaroval. Lékařka, která stála mezi diváky, okamžitě začala Tomáše Vojtěcha oživovat. Na místo přiletěl i záchranářský vrtulník. Pacient byl bez vědomí, bez jakýchkoliv životních funkcí. Ani po 40 minutách se mladého 31-letého závodníka nepodařilo zachránit. Celou dobu toho zásahu tam nedošlo k obnovení srdečního rytmu ani dalších životních funkcí. Jen díky ducha přítomnosti spolujezdce nedošlo ke zranění diváků, kteří se na rally dívali u trati. Ve chvíli, kdy Tomáš Vojtěch ztratil vědomí, tak v podstatě jeho spolujezdec se snažil ještě auto uřídit, aby jakýmsi způsobem dokázali zastavit. Okamžitě po tragické události většina závodníků z rally odstoupila a celý závod byl zrušen. Pavel Hájek, televize Markýza, Pelhřimov. Přibližně 10 000 Číňanů dnes v troch mestách protestovalo proti novej japonské učebnici dějepisu. Ta vůbec